Dobré ráno, Tomáši. Já se na to nezvyknu. Pro mě prostě pořád budeš Adam. Pane primáři. Co se děje? Já se moc omlouvám. Tady. Další Adamův obrázek a další hrad, ale jiný. Zavolám policii. A jsme tady. Všichni jsme moc rádi, že se ti nic nestalo, to muselo být hrozný. A co bylo? Ale toho zmetka jsme dostali. Jenom ta tvoje kamarádka paní Stolařová už tu není. Ale určitě se zase někdo najde, kdo si s tebou bude povídat. Vy jste ji pustili? No, došla sama, podepsala revers a šla. A kdy? Těsně předtím, než odjel Adam. No, tak třeba se na tebe ještě přijede podívat. Třeba bude mít cestu do města a zastaví se. Ona není odsud? Ne, bydlí v Nelepeči. Nelepeči? Úplná samota, já to předtím taky nikdy neslyšela. Hm. Tak půjdeme? Tak dobře. A kam byste chtěla jít? Jaký máš ráda sporty třeba? Třeba takové nějaké, které se dělají ve dvou. Ve dvou? Jo? Třeba badminton? Není, ne? Dobrý, jak si kousnu, říkám, hej brachu, že to smrdí jak prdel. A říká, hej, musíš otočit. Vypadá to, že máš spoustu myšlenek, ale že je nechceš říct hned na poprvé. A co děláte tady? Hilton měli plno, Vricu taky, tak jsem se vrátila, protože jsme snad byli domluvený, že budu spát tady, ne? Tady? Já tu bydlím. Vy to nevíte? Teda, oh. Filipe! Tohle je vrcho! Já myslím, že jsme se už dobrali na dno týhletý žumpy a bude ještě něco pod tím, co by ke smrdí, vy? Jo, kdybych ti neřekl zrovna. Ty už neříkej, Filipe, vůbec nic, jdi se léčit na psychiatrii, prosím tě, ty. Co tva tvoje přítelkyně vytáhne paty z domu, ty si sem do tohohle domu, vemeš tuhle tu fuchta nejenom sem a do bytu, nejenom do svýho bytu, ale do bytu. Co to tady vykládá? Slečno, dovolte, to si vyprošuju, já nic nevykládám, já se tady pohoršuju. Morálně si víte, co to slovo znamená. To, abych nezapomněla tady těch 1000 euro. Jakých 1000 euro? Těch, co mi dal. Filip, ne? Ty si dal peníze? Já, jo. Tak mám je dát jemu? No mě rozhodně ne. Hele, tak víte co? Tady jsou, jo? A já to nakonec vezmu. 1000 euro člověk nenajde jenom tak na ulici. Moc krát děkuju, Sorájo. Pardon, moc krát děkuju, tedy Bernáre. Milovaný Jáchyme, pouštěj svůj chleb po vodě, po mnoha dnech se s ním schladáš. S Bohem, a kdybychom se nikdy nesetkali, bylo to překrásné a bylo toho dost. S Bohem, a kdybychom si spolu schůzku dali, možná, že nepřijdem, že přijde jiný host. S Bohem, a bylo-li to všechno naposledy, tím hůře mé naděje. Nic vám už nezbude. Chcem-li se setkat, nalučme se radši tady. S Bohem a šáteček, vyplň se osude. Tvoje Anna, odteď už navždy.